Olympie porazila Branice, jestli se nepletu, 3-1. Na trávníku jsme viděli spoustu soubojů mezi dvojicí Radim Štos, kterého tady máme jako střelce 2 branek, a také Michala Skalického. Zeptal bych se Michala, jaký to byl zápas. Překvapil vás něčím tým? Tak mě to určitě nepřekvapil, protože mám spoustu známých kluků a se spoustou jsem tady hrál. A hrálo se na podmáčeném trávníku, takže balony hodně sklouzávaly, ten chodil do rychlých protiútoků a vytvářel se na nás velký tlak. Ještě jedna otázka, myslím si, že týmské mužstvo má parametry na to, aby hrál krajský přebor. Přece jenom šance na postup ještě existuje. Měl by tenhle ten tým na to, aby kraj dostal? Tak, tým určitě na krajský přebor 100% má. Chybí mu jeden velice šikovný hráč, to je Pavel Buriánek, který ho teda poslali do Bčka. Ale jinak super, tady mají partu, výborný hráče, já si myslím, že kraj by jim slušel. Dobře, díky a ať se daří. Mějte se. A ještě vyspovídáme Radima Štosa, autora 2 branek. Radime, co chybělo, aby dnes konečně padl ten hat-trick? Šancí si měl hodně. Já nevím, jako já to nějak neřeším. Já jsem spokojený s volama, ale tak bylo by to samozřejmě dobrý, ale spíš to štěstí, no, chybělo.